Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 48. 46. 14. 40. 22. 45. 5. 30. 57. 36. 10. 1. 28. 15. 29. 43. 6. 58. 53. A číslo 25. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 1, 5, 8, 1 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.